absolutně zelený, absolutně komunistický, bolševický projev, který opravdu prostě říkal, ta zelená transformace, kterou tady teď děláme, ji musíme dělat ještě silněji a dotáhneme ji do konce. A ty všechny ty uhlíkové limity a tohle ještě bychom to měli zpřísnit. Je to strašného, opravdu jako demagogie absolutně nereflektovala to, že se jí toho tolik nepovedlo. Úplně sebedojatá sociopatka. Něco tak strašného jsem neslyšel jako ten její projev. Teď najednou ty některý lidi bylo vidět, že jí volejí z nějakého důvodu. A jsou to ty lidi z toho Spolu, že jo, tak tam všichni prostě úplně dojatý, že tam jsou nadšení, takový ty paní Drmer a paní Nerudová, to je jasný, že tam si vystojí tu frontu, aby si s ním mohli udělat fotku, a tam musím na to koukat, ještě, že mi zrovna volal táta, co chytil v řece za ryby, jo. Jako tam to chápu, to bylo asi všem jasný, že ty chtějí tu zelenou revoluci, jo. Ale my jsme před volbama pořád všem říkali, nevolte Spolu, volíte tím pana Niedermayera, volíte tím vlastně lidi, kteří opravdu budou spolupracovat na té zelené transformaci a budou dál pokračovat tady v tomhle tom. Ty ODSáci furt říkali, když tady bude prostě jako to, tak my budeme proti tomu. A teď oni se normálně i přiznali k tomu, že volili von der Leyen. Projev byl absurd. Jsou extrémně drahá. A obyčejná auta, když se nebudeme bavit o modních, drahých, luxusních záležitostech, jako jsou auta za 3-4 miliony, tak v podstatě stojí dvojnásobek. Ta výroba určitě není ekologická. A provoz? Provoz tak záleží na tom, jaký máte energetický mix, tak vzhledem k tomu, že máme kolem 40% z uhelných elektráren a uhlí vozíme bůh ví odkud jako přes půl světa, protože prostě jsme si tady odřezali i tuhle část průmyslu, tak samozřejmě ten provoz v tom konečném důsledku je taky neekologický. S tou výrobou od A do Z. Kdy si koupíte první elektroauto? Já si ho nekoupím z toho důvodu, že nechci tohleto podporovat. Nicméně, jako já mám elektromobily rád. Já proti nic nemám a já bych je rozhodně nezakazoval, rozhodně bych je dál prodával. Myslím si, že to je dobrý městský provoz. Ale v žádném případě mi nepřipadá racionální vůbec tady mluvit o třeba nákladní dopravě s tomu. Mercedes před 20 lety říkal, že bude mít v roce 2025 elektrický kamion. Žádný z těch velkých provozovatelů kamionů o to neprojevil jediný zájem. Nikdo nechce ani elektrický kamion, nikdo nechce auto na vodík, je to strašně technologicky náročný, vodík má nejmenší molekulu, takže když ho kamkoliv natankujete, je to obrovský problém, protože ta prostě nádrž přirozeně vyprchá. Navíc jsou tam bezpečnostní problémy, v LA už v roce 2021-2023 jezdili na vodík a nechytlo se. Vy si nemyslíte, že ten váš postoj povede k tomu, že namísto toho, abychom ty inovace jako Evropa my posouvali, aby nás nepředběhli Číňani, takže nás předběhne Čína všemi těmito technologiemi a nakonec to bude trh, který si to vyřeší sám. Trh si vyřeší sám to, že nikdo nebude chtít přirozeně si kupovat tady elektromobil, pokud nebude dotován, pokud nebudeme my z peněz nás všech se snažit platit nesmyslné sítě pro elektromobily a pokud my nebudeme tady propagovat výrobu aut z čínských komponent, což jsou elektromobily. I Škodovka v Boleslavi skládá články z Číny. Jsou to prostě věci, které tam přijdou v kontejnerech z Číny. BMW má všechny baterie z Číny. My podporujeme Čínu tím, že propagujeme. Osobnost je taková, že jeden týden SPD a nějaký takový ty no-name spolky typu PRO platili sponzoring na to, že jsem proukrajinský. Zároveň v tu dobu STAN, jejich kolega pana Okamury, pan Rakušan a paní Nerudová, tak zase jeli kampaň, že jsem proruský. Potom jsem byl homosexuál, pak jsem byl homofobní. Jeden moment jsem byl xenofobní rasista a pak jsem se stal člověkem, který radí lidem, ať pijou Savo, samozřejmě. Pak jsem se stal člověkem, který je neonacista. Geniální, opravdu geniální. Ale pozor, to bylo dva dny po proruském Švábovi, jsem byl neonacistou, ale zároveň ještě jel sponsoring od Okamury, že jsem proukrajinský. Neskutečný. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.